Pán byl docela silný kuře. Plnotučné. Molly! Mám minutu tak rychle. Co měl mi po holce? Potřebujeme něco, co můžeme dát do éteru. Do éteru. Dnes bude vát silný vítr. Ještě větší než loni? Pojď sem! Co je? Stoupačky v háji? Vztahy. No, tak to se nedá nic dělat. Těšilo mě. Naschledanou.